Petr Burda a Jiří Holcman, členové kapely The Tap Tap a spoluautoři videí, ve kterých si velice drsnou formou dělají legraci ze svého handicapu, kromě jiného. Dobrý den, pánové, vítejte dobrý v DVD. Den. Dobrý den, dobrý den. Srená zima, ale počasí, že by ani krypla nevyhnal. Důle, co to je? Kolem na d Počkej, mladý, až to roztaje, si na do ženu, vole. Předáží machilovky. Když bych zůstal na stejné vlně, vy se vlastně jako smějete svému osudu do ksichtu. Je to tak? Já si myslím, že prostě se chováme jenom tak, jak je pro nás co nejvíc jako přirozený, a to se snažíme reflektovat do těch videí. My takovýhle prostě jsme a... a tak to jsme, není moc hraný teda. Absolutně. A zároveň jakoby vlastně ten cíl, s kterým jsem to celý zakládal nebo tak, tak bylo to, že jsem chtěl lidem ukázat, že i kriplové se umí prostě bavit, že ten humor má nějaký, jakože to nejsou jenom jezdící prostě schránky na vozíku a tak, no. Tak jako vy máte nějaký určitě druh humoru, tak tohle je náš humor, který je trošku možná drsnější, je to právě tím jako životem třeba, no. Petře, vlastně? no, Pardon, ne, chtěl jsem jenom říct, že ten kanál, pod kterým publikujete ta videa, se jmenuje Stoneman29, což tak? předpokládám, Petře, odkazuje ano. k tomu vašemu diagnóze. K čem, diagnoze. No, diag, diagnoze. vaší diagnóze. Vlastně co, co, co to vlastně je? Myslíte, jako by ta diagnóza, hmm. to je konkrétně. Jde o to, že mě vlastně se v těle vytváří osifikace kost, nad de facto svaly a místa jako kolem velkých kloubů a tak, tak takže tahle nemoc se do češtiny překládá jako syndrom skamenělých lidí, tak mě jako napadla jako fonetická přesmička, nebo jak to říct, Stone no. A vy máte Jiří svalovou dystrofii. Já mám svalovou dystrofii, což je trošičku běžnější handicap než tenhle Petru v ojedinělej ale je to vlastně vtipný v tom, že mě naopak svali se měnějí vtuk, takže Petr tvrdne a já trošku měknu. Jako použít termín a je to vlastně vtipný v tom, jako v, v tomhle kontextu to jsem ještě neslyšel, to je pravda. No tak proto jste se nás pozvali, ne? Ne, to je... jsme vás zabavili tady trochu. To je pravda, to je pravda, přesně to jsem očekával. Uh, už několikrát jsem od vás slyšel slovo kryple v těch videích, Vůči sobě si to říkáte. Uh -huh. uh, jako předpokládám, že kdybych já řekl o vás Kriple, tak jako to už je zahránou. No, vy nám to budete říkat, až budeme natáčet to video, jenom to nevíte zatím. Jo, to je jenom pro naše diváky. Já jsem pánům oběma slíbil, že po tomhle rozhovoru ještě natočíme video, já jas se pro vás. Dobře, ale jako v principu, to, že jo. vy si říkáte Kriple, to chápu, že jste se na tom uh -huh. domluvili. Jako já to vlastně vnímám trochu jako nadávku. Uh. Tak chceš mluvit. Ty. Za mě není to nic prostého, je to výraz, který tady je zakořeněný léta. Myslím si, že to pochází asi z němčiny že jo, prostě. A nás to nějakým způsobem vůbec neuráží. My mezi sebou tohle výraz používáme jako zcela standardně, asi bychom takhle se nechovali někomu zdravímu třeba, ale že když někdo kolem nás projde a řekne zdar kryple, je to pro nás naprosto jako přijatelný stav a humor. Ale zároveň je to tak, že to jsme přesně my i mezi těma, jak vy říkáte teda, nebo my říkáme kryplama, jsou výjimky, kterým by to vadit mohlo, takže určitě jako nedoporučujeme když uvidíte jakéhokoliv ozejíčkáře, hmm. říct mu na první dobrou čau krypla. To, to by asi jakož vejknout nemusel, ale... I mezi s... náma jsou kreté. No, zvazně. ale my jsme s tím v Kterým vadí, když se jim řekne krypla. Hmm. Jo, přesně <laughs> tak. To chápu. Um, jak, jakých reakcí se jako běžně dočkáváte na svoje videa? Já musím říct upřímně, protože většinou odpovídám všem, snažím se odpovídat všem, a tak, takže ve skrze pozitivní, samozřejmě pak, když je nějaká spolupráce s někým třeba kontroverzním, nebo že ne, ne voní každému, tak tam může být nějaký ten hejtík, ale ve směs na TikToku paradoxně mám asi smířlivější a milejší komunitu než na Instagramu. Tam se to víc jakoby ostrakizuje, mi přijde že je jako tam Instagram ví... je ostřejší. Přijde mi, že jo, fakt jo. Hmm. Přitom jakoby zajímavý, že jo? ta generace Z a ty mladší jsou na TikToku, ale na Instagramu tam mám jakoby plární lidi, no? že jedny, jedny toho taj a druhý píšou takový ty klasický, jakože zprostý, něco trapný a podobně, no. Ale já se snažím odpovídat i těm dá, si myslím, že to je tak dobře. Co jim odpovídáte vlastně? To jako různě, že buď jako odbydete něco díky za názor, nebo většinou to píšou takový ty lidi, co mají dvouciferný IQ, takže spousta gramatických chyb, tak mu napíšou kámo, lepší než tvoje čeština a, a podobně, no. Jako nesmíte se nechat, jako no, si myslím. Jako rozumím tomu, že asi mezi sebou, nebo jak, jak jste říkali, tak jako takhle jste prostě jako... Hm. Takhle jste jako ústrojený, to znamená, takhle jako mluvíte normálně, ale od toho je relativně dlouhá cesta k tomu to začít natáčet a jako stát se tím jako někým, kdo prostě ve veřejném prostoru jako trousí humor opravdu jako hustýho kalibru. Takže jako co vás to napadlo totočit? točit? Vlastně Petr začal už před nějakou dobou, jak popisoval, ta jeho motivace byla, já si myslím, i trošku jiná než tady říkal, chtěl ukázat dceři svojí bývalý přítelkyně, že může být influencer. A to, to byl, myslím, ten úplně prvotní, prvotní motiv. Já jsem se k tomu přidal v loňském. Petře, pardon, stačí jenom kejvnout nebo vrtět hlavu? E, já a... pak zbyl, když tak ne, ono... Ono jde... nemá hybnost v ono... páteři. Takže... <laughs> já <laughs> já, toči, vlastně. ne, já no, točil Ale ne, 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 není to úplně tak. Je to tak, že ona s tím TikTokem přišla a chtěl vidět, mě zajímalo, co tam ty děcka dělají a tak ale to influencerství to vyplynulo asi jako časem, no, když člověk zjistil, že lidi začali sledovat a jako spousta těch situací vzešla jakoby od lidí, protože... No, Jakože já... vám navrhujou, jako co byste mohli natočit? Oni mi, jo, ono to bylo tak, že mi není to tak dávno, dva roky dozadu napsal nějaký borec komentář pod nějakými video, hej, jak ten týpek neotvírá pusu nebo něco takového. A já jsem jako pomocí videokomentáře, který jde na TikToku udělat, mu na to odpověděl. A tak vznikla nějaká první salva jakoby toho zájmu, nebo jak to říct, když jsem vtipnou formou odpovídal lidem na dotazy, oni se ptali. Ale úplně takové banální věci, jako že z logiky, z logiky vaší nebo číkoliv prostě je to jasný, ale ptali se třeba jak spíš a podobné věci jako nejsem táta saksány, že, bych spal někde zavěšený, nebo tak jsme normálně v posteli, jako každý, že jo? a, a takový jídla, jako banální ty. A mě už to pak limitovalo nebo štvalo a věděl jsem, že s Jirkou, protože jsme spolu léta bydleli a tak, tak máme podobný humor a nechtěl jsem být jako otrokem jenom těch dotazů těch lidí, nebo jak to, na to, by to neznělo zlé, že jo, ale já jim za to děkuju a jsem za to rád, ale prostě chtěl jsem se vymanit z té škatule odpovídat, Jenom na dotazy, yep. a tak jsme začali hrát. no Jaká je motiv, vaše motivace? To byl pro mě motiv. Já jsem prostě s randista mám rád humor částečně. prostě, Když se můžu takhle realizovat uh, formou nějakého videa, tak uh, je to pro mě jako naplňující. Pro mě ty prvopočátky toho TikToku jsou prostě absolutně nepochopitelné a jde to úplně mimo mě, protože už je mi 36 a absolutně jsem nechápal ty trendy a tyhle ty věci, ale jakmile Petr přišel s tím, hele, pojďme dělat nějakou komedii, pojďme dělat nějaký jako prostě uh, srandovní videa, tak to je, to je takový věc, která mě určitě zajímá, baví a, a, a na tom chci určitě dál pracovat. Tak můžu to, pardon, můžu no, to jasný, teda doplnit? Já ještě, když Jirka doplňoval mě, od doby co z toho jsou nějaký peníze, jako to baví víc a jde, jde jako spolehlivější přesvědčit. No. Jo, jo, a jako je to tak, jako, že si z toho stavíte společný barák? Nebo... To no, ne? je no, asi, no, lítá, Shirek, ale... lítáve, v na Majorku společně.